5, 4, 3, 2, 1, 5. No já běžky miluju. Od malička jezdím na běžkách, takže to, že jezdím tady na těch 2,20 m dřevěných lyžích, tak je pro mě jako i bonus. Už jsem se na to zvyknul. Teď jsem po nějakých 14 dnech jsem si vzal svoje běžky a přišly mi hrozně krátký a úzký. Bylo pomalý, zbytečně pomalý. Třeba Jarda Plesl, ten nám hned na první schůzce radši řekl, ať od něj velký sportovní výkony nečekáme. Pro mě to je hodně náročný, protože nejsem úplně sportovní typ, ale snažím se. Můžu, jo? Tak tyhle necháme být, jo? To dělal odborník v Jiřetíně pod Bukovou. Občas samozřejmě řešíme to, že nám praskne řemínek na lyži nebo hůlka, ale rekvíci to dokážou rychle vyřešit a můžeme pokračovat. Luplo to. Trošku fixlujem. My to včera trefili. Tulení pásy, aby jim to stoupalo, nebo stoupá ty pásy. To mě trošku podvádí. Ale chci s tím taky nechat pásy. A tak oni taky zase nejezdili 10x. No, yeah, this is my first day on this skis. But I used to ski, like, do alpine skiing. It is tough, especially downhill.